začínáme road trip po Balkánu. Yes. A jsme hodně fresh, jak jde vidět. Vyjížděli jsme o půlnoci a teď je skoro 7, ani ne? 7:00. To je 7:00. Tak doufám, že se vám stává dobře do práce. A my jsme teď dojeli do Szegedinu, což je v Maďarsku. A není tady žádný Szegedin s knedlíkem k snídaní. Je to smutný. Dal bych si kafe. Ale co tady mají, tak jsou třeba sochy. Tady je nějaká hlava. A tady, na druhé straně parku, je nějaká něco na kaprovi. Ale vypadá to tady pěkně. A kam se teď chystáme, Denny? Já doufám, že na kafíčku. Já taky. Tak uvidíme. Tak jsme v Bělehradě na obědku a je to tady celkem hezoučký, takový jakože sprcháč, umyvadlo, záchod. Hrozně se mi líbí ty dlaždičky. A potom, když se vyleze, je tady takhle chodbička. A tady už jsou holky. A tady takhle spinkáme. Je takový malinký, ale roztrhaný. Chrám svatého Sávy se staví od roku 1935. Návrhy vznikly už na začátku století, ale celou tu stavbu pozdržela první a druhá balkánská válka, poté první a druhá světová válka a pořádně se začalo stavět až v 80. letech. Vysvěcená byla v roce 1989. Je to pravoslavný chrám s největší kopulí na světě a vnitřek se dodělával teprve nedávno. Jsou tam krásné mozaiky, malby a zkrátka stojí za návštěvu. Přechodů je dost přechodů. Tisíc stylů na jednom. Ránko. Krásně tady máme prkínkový papírový sáček. Tady ten nůž, kterým neuříznete ani, nevím. Ani kus modelíny. No a poslední kousky, kluci už balej a my samozřejmě měli jsme vyjíždět v 7. V kolik jsme Denny vstávali? 6:58. 35. Tak to nám nevyšlo, ale už tady máme poslední věci a už balíme, takže... Právě jsme si projeli Srbsko, já jsem spala, protože jsem nespala moc v noci, dodělávala jsem nějaké věci. A zastavili jsme teď na benzínce, že se najíme a přijde mi vtipný, že tady jsou prostě baráčky, jakože tady prostě jako bydlej a tady je benzínka. What? Ale je to rostomilý, no. Ale už jsme v Makedonii? Nejsme v Makedonii, jsme kousek před hranicema. Jo, teď oni by nás asi kontrolovali, ne? Nebudou nás kontrolovat. Jo. Dobrý. Tak jsme tak za 20 minut v Makedonii a za hodinu ve Skopje. Tak se těšíme do Skopje. To mazánka se špatně maže, takže... Když máte jenom bydličku a ne nožík, tak je to těžký. Stojíme na hraničním přechodu mezi Srbskem a Makedonií. Nebudou nás kontrolovat. Jo.
tady jsou ty prostě domy strašně hezky opravený. Podívejte tady na ten Marriott. Tak je to kasíno, ještě aby to nebylo Tak to je kasíno, to je krásný a potom tady za tou sochou taková... A tak opravujou to, no. A suvenýry. Ve Skopji najdete všechno. Třeba pirátskou loď, miliardu soch, mosty, vodu. Ale a všimla jsi, že tamhle i je malý skokák, který se chce zabít skákat do vody? Jo, taky nějaká jo, počkej. Socha. No, socha tam dole, že? Červená hlava a zadek. Jo. Teď to skáče do vody. Tady je velký pán, tady je partička lidí. No právě. Tady je další pán. Tady je další pán. Tady je další pán na koni. Další Tady pán na koni. Čepicí. Pán s čepicí na koni. A tady je paní asi, nebo A pán. tady je bílá socha, můžete si vybrat. Rasismus tady není. Jo, takže takové trošku přeplácené. Říkali jsme, že to vypadá, že úplně chtějí takové turistické místo, ale nejsou tady turisti. A to je sobota, první prázdninový den. To je pravda. Ale tady vlastně přecházíme po mostu na druhou stranu, která je více turecká. Nebo má takovou tu tureckou historii základ. Zatímco tady ta je taková evropská, křesťanská. A komentujeme tady, že se nám líbí, tady jezdí na kole, tady je taková cyklostezka podél, taková náplavka. No a tamhle jsou nějaké hradby. Akorát je dneska hrozný vedro, takže chodíme takovým jako pomaličkým tempem. Ale přitom máme jenom chvilku, takže se snažíme stihnout co nejvíc v krátkém čase. A tak vám jdeme ukázat to nejlepší ze Skopje. Zatím už jsme viděli pár památek a ono to je všechno na jednom místě docela, tak je to fajn. Viď? Další socha, tentokrát vyšší než kostel. Tady ta socha pro změnu znázorně Maastrichtenství Plodno, tak vidíte ty děti. To tady říkám, jak kdybych tam měla nacvičený, protože mi to řekla Denča před chvilkou. A tam jsem říkala, že jsou ty hradby a tady za tou ještě sochou dál bude market, kam se půjdeme najíst. Čekal jsem to mnohem horší a je to příjemná cesta, hezký vzdušek tady je. Skvělý. Nemůžu moc zatáčet, ale Tak právě přejíždíme po Národním parku, vždycky se pamatuju ten název, nepamatuješ si ho? Není to Modrava? Je to něco prostě nacionálno. No, nějaká něco. Tady se dělíme s panem řidičem. Ne, se nám vidět tady. Aha, takže prostě je pivečko, pohodička, Pivečko za volantem, pohodička. Tak ty nejsi za volantem. On je za volantem. Já neřídím. A piješ ty? Můžu. No, teď jo. No a prostě užíváme si pohodičku, tak to bylo jenom. Dneska spíme ve stanu. Už jsem si vyčistila zuby, to jsem šikovná. Ty jsi moc šikovná.
We can just check in, kick back, unwind, surrounded by widows that feel like mine. These are the people sharing you up. Tears for tears when things go wrong. Oh, a friendly show, yeah, they got your back. Jak máš špinavý dost? Miluju. Umyj si vlastní cestu, ne? Co tady pán dělá? Chladí cestu. Takže běžně se dávají zámečky, ale tady by to, nevím, asi spadlo, nebo aby to nebylo tak závazný, tak jsou tady místo toho nějaký ubrousky podél tady toho krásného. Jinak dali jsme si kafíčko a moc dobrý. Procházíme tady akorát v pravý poledne, tak snad se nespálíme. Jaký párek? Rohlíku. No, parkojí. tady je to hodně takový albánský. Ty Hlavně hodně úzký. No právě. Dobrý, kvalitní. Tady to 43, to je ono. Rozsah byl parking. Parking. No, Albánie je docela drsná na tu dopravu, už teď. Pojď na rybky. Tak jdeme. Se budeme, jestli jsem tady ten žebřík celý nespadne. Je to pohoda. Ale už jdou na tebe. A nebo žírají tě, to je divný. Já se právě bojím, že do mě nějaká hryzne. Nejlepší nápad nemáchat Můj si. nápad. Fuj, tamhle je nějaký had vodní. Nejlepší nápad nemáchat Můj si. nápad. Fuj, už jde po tebe. Hodně Ale hustý. mě ukousnul nohu. No, teď už zjistil, že tam nesedíš a je pryč. Tak já jsem si představoval ty silnice v Albánii. To je hedinový tohle. Co říkáš? Přepínám. Beach time! 7 večer, jej!
večer jsme se přesouvali do Tirany a cestou nás z dálnice odklonilo policejní auto. Vůbec jsme nevěděli, co se děje a jeli jsme nějakou temnou uličkou za policejním autem a doufali jsme, že je to opravdu policie a ne nějaká mafie. Naštěstí nás opravdu jenom odkláněla, nejspíš tam byla nějaká nehoda a pak jsme se zase zpátky napojili. Právě jsme dorazili do Tirany a potom, co jsme se koupali, dorazili jsme docela pozdě na pláž v Albánii. Tak jsme se jenom jednou vykoupala a potom jsme jeli na naše úbytko do Tirany a musíme říct, že Tirana se nám moc nelíbí. Vypadá nic moc, ale tady to úbytko, který máme, tak je celkem hezký. Tak je v takový zvláštní uličce, ale kousíček od centra, takže není jako zvláštní, jenom jsme přijeli za tak je to takový. A to takhle. Moc hezký. A tady nahoře jsou ještě pak asi postýlky. A koupelna. To je moc hezké. Tak jo, jedna noc v Albánii. Tady ty vlasy jakoby máme míň kudrnatý, to je jakoby potem a solí. I know you showed me your affection, but I was looking for perfection. So I moved on and on and on to someone new, as if no one knew what I was going through. I know you think I'm just pretending, and that I can't rewrite the ending, but to move on and on and on to someone new isn't how you find the one. Tady hrad je úplně krásný. Vstupné teda 400 šušňů, 400 leků anebo 4 eura na osobu. A dá se vyjet na parking až úplně nahoru vlastně, ale není tady úplně moc míst. A ta silnice je taková, že jo, jako k hradu prostě. Ale je to tady moc hezký. A výhled na město tak. Just a flavor of the day. This time you're more than the flavor of the day. I know you don't know. Jo, jsem stihl mezi ty zpátky. Jsem dělal první konečku. Ale teď máš, že musíš jít nahoru. Dobrý den, čert, jestli do mě. Tak kolik bys chodil na kola. Teď chodil nahoru, jsem ještě hodně. Nazdar. Jo, aha. Fascinující. No dobrý, my jsme tady. A proč jsem si předtím nevšimla, že se dá jít tam? Tak, dobrý den. Fascinující. Dobrý, no, tak taková díra. Tak halo, je tu někdo? Musí rozdílku sobě to nevadí, ale ten telefon by mě vadí teda. Hláška měsíce. Nazdar. Já jsem tady, já budu. Taková příjemná vycházka. Tady je jít, šla bych dolů.
Lepšenka. Právě jedeme do Albánských hor, respektive už jsme v nich, je to tady úplně nádherný. Uprostřed hor se nachází kabel a vodopád. A Verča. A tady je docela taková hezká voda. Myslím si, že je ideální na ty kameny, ty naše holí nohy. Právě jsme dorazili na ubytko a jsme takhle hezky uprostřed hor. A tady to je moc hezký, ale tam nespíme. Spíme, myslím, tady v tom baráčku, který je taky moc hezký. A teď se ubytováváme. Dali jsme si, nakoupili jsme si na pár dní, tak snad jsme nakoupili dobře. A jsme zvědaví, protože zítra nemá být úplně počasko. A jsme tady na 2 noci, tak snad to nějak vyjde. Hezký, takový decentní. Pro troškaře. Tak, náš pokoj už je zabordelaný, ale chtěla jsem vám ukázat. Jsou moc hezký ty postýlky, a máme takhle 3, jak říkám, trošku nepořádek, ale máme tady i ledničku, což je super, a pak krásnou koupelnu s jednou nevýhodou. Je tady jedna stěna té sprchy a z druhé strany není. Tady teče ta voda docela, no ale jinak je to moc hezká koupelna, ještě takhle prostě se vším možným úložným prostorem a taková moderní a moc hezká. No, takže tak. Tak, koupili jsme si tady nějaký... To je to second hand, nebo z druhé ruky. Podle mě bude v pohodě. Tak jako bylo levný, no. Není jakoby načatý. Nebo nevím, jestli levný, ale... Někdo z toho nepil, takže second hand to není. Ano. To nepil. Ale jak bude chutnat, to zjistíme. Řeknu, jaký to je. Na pozvracení dobrý. Jdem na to. Taková decentní, taková lahvička akorát. Cestovní, příruční. Není vůbec špatný. Do ledničky bych ho dala, aby se vychladilo. Je to takzvaně teplé jak chcanky. Ještě to tak vypadá. Ale jinak je to dobrý. Pohoda. Já taky myslím, že dobrý. Poměr cena výkon, asi v pohodě. Dobré ránko z hor. Tady to je náš výhled po ránu. Myslím si, že je úplně krásný. Ahoj. A dneska jdeme teda na výlet někam se podívat nahoru. A tak snad nám nezaprší, mělo by pršet až večer. A snad to bude nějaký uchoditelný. Snad jo. A snad něco uvidíme. Doufáme v restauraci a v nějaký výhledy, že to nebude jenom mlha. Přesně. A jdeme tamhle na ten kopec. Dost vysoko. Prostě na ten nejvyšší, no. Takže myslím, že máme ideální počasí do hor. Skvělý. No, trošku se bojíme bouřky. To je co? Jsem Ruďo. A kluci to ženou.
No, dobře se sedí docela. Jo? Dobrý? Jsem jenom tak decentně červená, bych řekla. Jenom trošičku. Děláš videjko, kam jdeme. Jo. Takže tady to, jestli to teďka bylo do kopce, tak prej ne. Valbona! Výhledy krásný, ale bojíme se bouřek. No, ale tady je úplně prostě černo a tam někam máme jít, takže tam se bojíme jít. Ukaž. No, tady hledáme. Tady teďka je to hodně, tady. (11:50). A je 10:56. Za Necelá hodinu to hodina. tam zrovna dojdem, podle mě. Jo. Takže nevíme, jestli nejít dolů, nebo jestli jít nahoru. Ideální. To vypadám taky velice. Snad nám nezaprší, mělo by pršet až večer. Tak jsme se dali dokupy a nějak jsme se sprchli, my jsme se dali nep. Kluci se vrátili z vršku, protože vlastně se oddělili, my jsme šli dolů, kluci šli nahoru. Naštěstí to stihli, takže taky nezmokli, nebo my jsme zmokli, ale jenom trochu. A nakonec i něco viděli, že se to trošku vyjasnilo. Každopádně teď jdeme na jídlo a procházíme tady k Hethem. A je to tady samý Čech. Tak už se těšíme na nějaké dobré jídlo. Jak moc jsme mrtví. Já cítím každý sval a každý kamínek, protože velice ideální pršek, obuv na hike. Yes. Ale hlavně, že nám to sluší. Jo. Tak to je nádhera. Ani nejde jakoby zachytit. Nejde, no, to asi nezachytuje. Je tady úplně ledová voda, je úplně krásně modrá, ale hrozně nám v tom zamrzají nohy, fakt se do toho nedá jakoby moc vlízt, jenom tady jsme to takhle přešli a už nám umrzly nožky, ale je to tady moc hezký. Tohle je takový most, tam chodí lidi a to úplně tak modrý, že to ani nejde natočit. Hodně pevno. Takže můžu Ty udělat. to je jak ze Šreka. Nedělejte to, jste se zbláznili. Já se povleju. Tak tohle to je teprve vončo, jo? To jinak nebylo ono. Jakoby pane. To je Tarzan.
Blázen. Tak, ubytování v Černé Hoře. Máme takový krásný baráček. 2 patra, v podstatě to druhý patro ještě mezonetaný. A tady máme 1 ložničku. Takhle z ložnice, když se vyjde, tak je tady koupelna. A máme dokonce i pračku, takže si vypereme po týdnu, jupí. A máme záchod a sprchu. A vlastně máme tady i připravený ručníky, nějaké přípravky. Tady dokonce nám dala paní i do ledničky vodu a kolu. Prostě je to hrozně milý. A potom, když se jde tady takhle ven, tak tady je pak druhý patro. A to je vlastně... A tady je vlastně druhý patro, který je koncipovaný stejně ze spoda. Akorát je tady navíc ještě tady to mezonetový patro. Čau, Veru. Mám tě zabít? Já chodím 3 patra. A tohle je náš výhled. Krásné dobré ráno z Černé Hory. Dneska jsme se vydali na pláž. Ráno ve 12. Ta příjezdovka je taková akorát tak na auto. A na moje sandále. A očividně pro pavouky. Ale těším se, doufám, že to bude nějaká fakt jakoby, že tam nebude moc lidí, ale že to bude hezoučky. Tak uvidíme. Tak je to tady celkem pěkný. Taková malinká, fakt malinká plážička, ale moc hezká. Another day, another beach. Na pláži až do západu sluníčka. Od 8:30 do 8:45, takže prostě asi 9 hodin. Prostě dlouho. Strašně skoro 10 hodin, ne? Za chvíli 10 hodin prostě. Jsme dobrý. A teď se jdem odměnit nějakým drinkem. Po 10 hodinách na slunci. A to se vyplatí. A bez pořádného jídla. Měli jsme 2 chleby. Který byli s námi na slunci též. Tak jo, jdem na to. Přesně. Tady nádherný. Concrete jungle where dreams are so
někdy jinde, než jsme jsme chtěli o 3 zastávky dál, ale řekl nám finish. Jo, řekl nám, že už to je poslední zastávka, takže jsme se ptali kam dál a on prostě úplně left, right, blablabla. Tak my jako OK, takže jdeme. A kluci už nám psali, kdy pro nás mají přijet a my že ještě ne. Tak je uvidíme. to tady moc hezké, jsou tady takové ty palmy a tohle je to tady prostě hezký. Prostě dovolenka. Večerní město. Tak se těšíme, vypadáme trošku jak zmoklý slepice, snad to nějako něco najdem. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, 15 za to dávat nebudeme, viděj. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. The feeling is all gone. The feeling is all gone. Tady je takový poďátek, malinký, If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. Dojeli jsme k nějakému klášteru, já si nepamatuju moc, jak se jmenuje nebo tak, ale musíme tady být zakrytí, a protože je venku asi 40 stupňů, tak máme samozřejmě kraťasy a tílka, tak jsme si řekli, že dojdeme jenom k tomu klášteru. Ostrok. Ukážeme vám outfit. No a právě nás nepustili dovnitř ani jakoby do toho areálu, takže nám půjčili tady šátky a nějaký návleky, jakožto sukínky. Myslím si, že moc slušivé. Počkejte. Že fitček. When I return from my skin and bones, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
Daphne křičí. Realita téhle vyhlídky? Nic moc. Jeď, prostě rovně jeď. Ten denčí výraz. No, ještě si to vyfoť, jasně. Hele, pan přišel a zadělal to. Lol. Šlo to. Druhý největší kaňon na světě s řekou. A první největší kaňon v Evropě. Krásná voda. Krásný výhled. To je úplně hustý. A tady přesto vede zipline, přemýšleli jsme nad ní, ale nechce se nám dávat tolik peněz. To je mega cool. I've been seeking my whole life, racing to the finish line, but I'm still on the run, while they're settling down. Now I am falling, yeah, I thought I'd have it figured. Zelená, tak to jsme lezli po tom hřebenu po levé straně tu šikminu. Co je tak, jak to nařezaný úplně vzadu, tak až tam jsme došli ještě dál. A jak je to takhle, a tady z té strany je to zelený, to jsme lezli nahoru, jak říkal jsem, a z té levé strany takhle, tak tam jsou moje brejle tam na to. Jo, tam se nechala. Ubytování je na takovémhle
prostranství. A máme takový domeček, to je koupelna. Tady máme obýváček s kuchyňkou a ještě vrchní patro. A to vypadá takhle. Moc hezký postýlky. 3 pro nás holky. Máme i výhled. Juhu. Swing close